A tím dalším hostem, kterého jsem vám slíbil, je Pavel Straka, hudební publicista a lektor památníku Terezín. A my si budeme povídat o židovské hudbě, kterou jste v dobrém ránu měli možnost slyšet a ještě uslyšíte. Tak se, pane Strako, zeptáme, co je to vlastně klezmer? No tak odpověď na tuto otázku je zdánlivě jednoduchá, ale v podstatě je složitá. Někdo si představí, že klezmer rovná se židovská hudba. Není to tomu tak, je to pouze hudba, řekněme dneska folklorní lidová, pocházející z toho východu, Polsko, Ukrajina, Litva, Rumunsko, Maďarsko, která se přenesla hlavně v době mezi první světovou válkou, druhou světovou válkou do USA a v 70. letech opět z USA přišla do Evropy a stala se děsně populární mezi mládeží a mezi hudebníky, kteří se věnují world music. Ale dneska to není ten čistý folklor, jenom je to spousta hudby, která je směřována směrem jazzu. Jsou tu i metalové kapely, hiphopové, experimentální a tak podobně. Takže to jsou třeba ty vlivy, které se právě v tom klezmeru odráží, nebo jsou ještě nějaké další? Nebo ve kterých se klezmer naopak odráží? Tak klezmerové vlivy, řekněme, ten žánr je vlastně polyfunkční, nebo do toho se vyjde spousta věcí. On to nebyla jenom židovská hudba, ty klezmerové kapely hrají i lidovou hudbu ukrajinskou, takže třeba kolomajku, kterou možná všichni známe, rumunskou, to jsou takové dojiny, takové instrumentálky pro klarinet nebo pro housle. Jsou tam i třeba písně ruské z Oděsy nebo ruské z kaváren, třeba známá jidiš píseň Bubličky, která existuje i v jidiš verzi jako Bajgelach. Podobně. A kam až sahá ta historie? Kde jsou ty kořeny úplně prapůvodní? To se asi těžko dá říci nebo hledat. Prostě známe nahrávky někdy z let 1910, které jsou nejstarší. Známe muzikologické záznamy, které dělal Moše Beregovský v Sovětském svazu ve 20. a 30. letech. Ale každá lidová hudba má kořeny prostě co nejdál to jde a v té religiozitě, která se odráží v židovské kultuře vůbec, tak bychom to našli ve starověku. A můžeme třeba říct, jakým způsobem se třeba klezmer vyvíjel, je pořád stejný, anebo za tu dobu od té, co jakoby začal existovat až doteď, je ta podoba jiná? Samozřejmě každá lidová hudba se vyvíjí, jako to známe v Čechách, že známe, nebo na Moravě, známe ty klasické cymbálovky, což je vlastně podobné tomu původnímu klezmeru. To složení bývalo housle, violončelo, cymbál nebo kontrabas. Dneska se ovšem klezmer většina lidí představí s klarinetem, ale ten přišel poměrně pozdě, stejně jako další dechové nástroje, když ti muzikanti museli do armády, do carské nebo rakousko-uherské v Haliči. Později přibyl i akordeon, s kterým si spousta lidí představí klezmer, bez toho není vlastně jakoby ten správný klezmer, když je to úplně moderní nástroj. Ovšem v klezmeru můžete najít i další nástroj, jako trubku, můžete tam najít i rockové kytary, baskytary, balkánské nástroje, které používá třeba kapela Klezmatik, která je u nás asi z tohoto žánru nejznámější. Určitě asi nejvýraznější propojení s jiným hudebním žánrem je propojení klezmeru s jazzem. Určitě je to slyšet i v Gershwinových skladbách a podobně. Jak dochází právě k téhleté vlastně tomuto prolnutí? No, k tomu prolnutí došlo v USA, protože ti muzikanti se museli něčím živit. Takže začali hrát ve swingových a jazzových orchestrech, takže druhý takový nejznámější klarinetista po Naftu Braidwineovi byl Dave Taras, který hrál ve swingových kapelách a potom v 50. letech ten klezmer přišel v podstatě do swingu, který byl trošku poznamenán tou orientální melodikou nebo východoevropskou melodikou a teprve od 70. let se ti muzikanti, kteří hledali nové kořeny, vzešli vlastně z toho folkového revivalu 50. 60. let, vraceli k tomu folklornímu základu, takže tam byla slyšet ta harmonika, ty housle a podobně, ale pořád to asi nebyl ten úplně nejtradičnější klezmer. Až v 90. letech někteří muzikanti z USA začali jezdit do Evropy, hlavně do Maďarska, do Rumunska a vznikla tak například kapela, která se jmenuje Dinaje Kapelie, která se snaží být co nejautentičtější v té folklorní podobě. Měla svého souputníka v Maďarsku a tou je kapela Muzikáš, která se věnovala maďarskému folkloru a jednu desku natočila vlastně s tím židovským repertoárem. Můžu se zeptat třeba Jan
Jan, jestli se někdy s klezmerem setkala, případně jestli ve filmu Protektor taková podobná hudba zazněla? Ne, nezazněla. Slyšíte to tady poprvé? Ano. No. Co na to říkáte? Ne, já jsem to slyšela už právě o té kapely, ano, Chachucpa, takže to jsem slyšela, ale jako s Protektorem jsme takhle jako tímto směrem nepracovali. A když si vlastně hrála roli židovky, nějakým způsobem se připravovala, že si studovala židovskou kulturu, nebo už si měla nastudováno, znala si? Ono tím, že ten scénář byl napsaný tak, že vlastně ta Hana to nikdy neřešila, že je židovského původu, tak vlastně nebylo potřeba úplně se zabývat jakoby do detailů tou postavou, jakoby tím jejím původem a tou problematikou. Tím pádem vlastně jsem spíš řešila jenom celý to období, jakoby těch 40. letech se v té době žilo. Mm-hmm. Pane Sarko, já se zeptám, jak je třeba klezmer populární mezi Židy? No tak dneska spousta lidí židovská hudba rovná se klezmer. Fakticky vzato v Čechách se žádný klezmer mezi válkami nebo v 19. století, na konci 19. století nehrál. To byla opravdu záležitost nejblíže východního Slovenska, podkarpatské Rusy, Haliče nebo východního Maďarska. Dneska ovšem každá židovská svatba, ať vidíme nějaký film, tak se neobejde bez klezmerového souboru. Ale samozřejmě jsou to zase Židé, kteří pocházejí z té východní Evropy nebo střední Evropy. Existuje židovská hudba z oblasti severní Afriky nebo Řecka, která je orientována směrem na Španělsko, poněvadž jsou to Židé pocházející ze Španělska, a potom z oblasti arabských zase je orientována na arabskou hudbu. Uh-huh. Ale obecně vzato dneska si asi většina lidí představí, že židovská hudba rovná se ten klezmer, který je opravdu neskutečně populární, protože od konce 80. let došlo k takovému nárůstu takové popularity, že třeba v Německu, kde předtím byly populární třeba některé jidiš písně, což není úplně klezmer, i když klezmerové kapely spoustu jidiš písní hrají. V Holandsku existují kvalitní klezmerové kapely, například Amsterdam Klezmer Band, v něm zpívá Alik Kopit, pocházející z Oděsy, zpívající vesměs spíše rusky než jidiš, ale je takovým autentickým zpěvákem, který vlastně proslavil tu oděskou kulturu a jidiš písně i u nás s kapelou předtím Poza. Jaká je situace v České republice? My už jsme dnes slyšeli, ještě uslyšíme kapelu Chucpa. Jsou ještě další kapely, které tak se věnují? Kapel je relativně dost, řekněme. Takovým možná nejznámějším souborem je skupina Klec, která klezmr pojímá trošku v rockovějším duchu. Teďka natočila svou druhou desku, která se jmenuje Klezmer všeho druhu. Uslyšíme tam dokonce i hip-hop, folkovou baladu nebo metalovou baladu. Uslyšíte tam i takový jakoby ten klasičtější přístup. Jeho šéfem je zpěvák Martin Schmidt, mimochodem to je ten známý student z Národní třídy, který údajně zemřel. Pak existuje skupina Trombenik, která se věnuje tomu klezmru v takové té šramlové podobě, takže harmonika, klarinet, banjo trošičku navazují na americkou kapelu, která se jmenuje příznačně Kapelie, takový ten duch té tancovačky a té jidiš písně. Pak je na Moravě známá kapela Létající Rabín z Brna a třeba nedaleko České republiky bychom našli Budapest Klezmer Band. Ten je v Maďarsku, ale chtěl jsem říct si Pressburg Klezmer Band. V Praze nebo v Čechách existují ovšem i další interpreti věnující se takzvané židovské hudbě. Například je to Hana Frejková, která je herečkou a zároveň písničkářkou. Pak je to skupina Ester, kde hraje Kateřina Tusta a její bratr Vasík Hajdovský, která hraje jak sefardské písně, tak i jidiš písně. My jsme tady zmiňovali, jaké se používají nástroje, ale třeba jsme ještě nezmínili, jestli můžeme aspoň třeba nějak obecně, o čem bývají texty klezmeru. Tak ty bývají. Tak jednak klezmer v tom původním slova smyslu ani tak nebyl moc písňový, to byla hudba ke svatbám, k tancovačkám po svatbě, ale ten repertoár se obohatil potom o lidové písně, pololidové písně a muzikálové nebo operetní písně, tak jsou to ty běžná témata, jako je láska. Často jsou to písně o alkoholu, pití. Protože to ke svatbě patří vlastně, že jo, napít se toho vína, takže i o tom, jak alkoholici pí. Maške se jmenuje jedna píseň, což je vlastně vidíš kochelka nebo něco tvrdšího. Jsou tam ovšem zařazovány dneska i písně, které pocházejí z doby války, které jsou partizánské, třeba z vilňuského nebo lodského geta. Patří tam písně Mordechaje Gebertika, které jsou trošičku sociálně zaměřené dělnického původu nebo
anarchistického, to ne u toho Gibertika, ale u jiných písničkářů, kteří odešli z Ruska do USA v 19. století a byli spojováni třeba s anarchismem. Takže ten výběr nebo ten námět těch textů je skutečně bohatý a můžeme do toho zařadit v podstatě jaksi to spektrum populární hudby, jako je dneska. Uh-huh. Já ještě na úplný závěr, jenom krátce jako hudební publicista, kdybyste měl zhodnotit Hachucpa, kterou ještě uslyšíme, tuto kapelu v Dobrém ránu, jaký druh klezmru hraje? Jaký druh klezmru? Řekněme, že to je takový tradičnější, konzervativnější přístup, kavárenský nebo vídeňský, někdo označuje. Rozhodně to nemá nic společného s takým tím jazzrockovým nebo swingovým způsobem. Možná bych ještě měl nakonec jmenovat a zapomněl jsem na to. V Polsku je ta scéna klezmerová orientovaná hodně k vážné muzice. Jsou tu kapely jako Kroke nebo Krakow Klezmer Band, které jak si vycházejí z těch témat a na akordeon a klarinet hrají v podstatě vážnou hudbu. Tak děkujeme Pavlu Strakovi za to, že přišel do studia a popovídal o klezmeru. No a vás teď čekají, aspoň doufám, upoutávky na kulturu a na sport na dnešní den.